Kapitola 0 až 20B, strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej a napiš čísla 16 až 20. Prohlédneme si stavbu. Stavba se skládá ze zelené části, zelených krychliček a modrých krychliček. Zelené jsou hezky vidět. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ve spodu 1 2 3 4 5 6 a 1 na vrchu ještě to je dohromady 7, 10 plus 7 rovná se 17. Kdyby mi někdo nevěřil, může se podívat tady na tu pomocnou kresbu, kde nám Matýsek ukazuje, jak jsou ty dvě řady vedle sebe rozdělené. Ale já se radši podívám tady a budu přemýšlet. Modrá část začíná stejně jako zelená, končí jako zelená, takže také 10. A tady vypadá, že jsou ještě dvě řady nad tím ta třetí řada, 1, 2, 3, 4, 5, ty jsou tam jasné. A ty pod tím, no tyhle ty přece nelítají ve vzduchu. Tady musí pod tím také něco být. Takže jich je tam také 5. 10 a 5, 15 a 5, 20. A můžeme se tady přesvědčit, pěkně si to zvětšíme. 10, 1, 2, 3, 4, 5, a 1, 2, 3, 4, 5. Fajn, měli jsme to dobře. A jestli tomu rozumíte, tak se puste do téhle další stavby. Kdybyste náhodou nevěděli, Matý se k vám pomůže.